Když jsem šel z kabiny a viděl jsem ho tam, tak když podepisoval, tak jsem ho nadběžel. V kabině tak nám říkali, že je tam Jagr, no tak jsem si myslel, že je to jenom na zrychlení, no tak jsem najednou vyběhl, viděl jsem ho, tak jsem teda pospíchal, běžel jsem, ale přitom jsem upadl. Já jsem se nechal podepsat dres, nakrčeník a pak už jsem to zapomněl. To já hokejku, helmu, dres, vašku a dvě kartičky a jeden plagát. No, já se... Čau Jando, jak to bolelo, když jsi dostal od Ovečkina? A co jsi říkal? Že to bolelo.